Get out of here. Maxi, jak jsi to dneska viděl? Tak přišlo mi, že soupeř byl lepší a dopadlo to tak, jak to dopadlo. Kdybychom dali dvě šance, tak si myslím, že zápas by vypadal jinak. To soupeř byl lepší na třetím místě. Dneska by byl možná úspěch i bod. To by byl určitě bod. Byl určitě úspěch. Co nás čeká za týden? Za týden nás čeká Mladá Boleslav, hrajeme venku. Jasné. Tak tam asi doufám odvezeme 3 body. Věřím v to. Tak to je velice pěkné a za 14 dní máme Plzeň. Ano. Dobrý. 6 bodů? Ano, 6 bodů. Díky za tvůj čas. Taky. Ahoj. Mějte se, naskvěl. Mirku, tvoje hodnocení, prosím. Tak 3-0 si myslím, že zasloužená výhra Sparty v dnešním utkání. Naše šance žily do prvního obdrženého gólu. Po té obdržené bránce už jsme se do nějaké příležitosti nedostali, naopak jsme ještě sami dvakrát inkasovali. Tak ten závěr se nám moc nepovedl a 3-0 neodpovídá tomu, co se dělo na hřišti. No, já si myslím, že my jsme pod zastavu 0-0 měli dvě solidní střelecké příležitosti, ale po té obdržené bránce už jsme se do nějakého ohrožení bránky soupeře vůbec nedostali. Ten závěr zápasu, no říkám, teď už je to hlavě, my jsme ve složité situaci a ty hráči to tak vnímají a Sparta, prostě Sparta je, má svoji kvalitu, jak jsme měli třeba minulý týden i kus štěstí v Olomouci, tak to nejde do nekonečna spoléhat jenom tady na toto. Dneska, i když si myslím, že jsme chtěli, tak po té obdržené bránce, no, bylo na ty hráči vidět, že dneska tomu nevěřili. Mirku, díky za tvůj čas a hodně zdaru u dalších bodů. Děkuju.